absolutně. Nemáte co postávat na chodbě a už vůbec ne s mobilem, děvčata. Do třídy přečtěte si ty cedule. Moji rodiče za tuhle chodbu zaplatili spoustu peněz. Můžu tady stát, jak se mi zachce. Opravdu za celou chodbu? Ano, za celou. Měli by nám sem dát desku. Tak desku? Je to chodba anebo pomník. Fajn, pospěšte si a šup do třídy. Honem, běžte. Rychle. Hele. Neber to tak vážně, takové věci se stávají. Tyhle šílené zprávy vydrží akorát den a pak na ně všichni zapomenou, jako na násobilku. 7x8, kolik pak to je, 56. Tak jo, aspoň někdo zapomene.